Teď si ukážeme, co udělá chlap, když hledá mobil. Mobil. Jo. Je. Jo, dobrý den, pane, jo. Co udělá ženská, druhá část, když hledá mobil. Je, že se mi někdo volá. A to ne, to jsou kapesničky. A to je pro vás. Jo, takhle ještě. Jsou prášky. Je tady! A už mi nevolá, musím zavolat zpátky.